Udělej to dominovou konverzaci, ať vyřídí Olimu, ať jede první. Takže si pojedu za ním. Vyřiďte Olimu a pošlete to a ať jede první Oli, jo? Uděláme domino, tady, ticho, počtu jeden. Kde mám ten pedál? Tady, jo, tady. Kde je ten genius? Tam to posílejte. Ne zpátky, tam. Oli! Jeď první! Co je? Co je, kurva? Co je? Co ty kokot? Vyjebaný! Ty jsi úplně drbnutý. Tak teď jsem se nasral. Co je? Řekni mu, ať jde první, že jedu za ním. No. Asi jak česká, no. Jo, taky. Obě jsou úplně na hovno. Jede? Jo. Ne. No, už to pustím. Můžeš. Jo? Budu muset rychle, abys nebyl. Spademe do gry. Dobrý, kurva, mám nejnižší auto, teď řešíme, mám je furt první, vole. Dáme si trošku míň, jak nám tak nefučí. No. Že trošku mu to uspí. No? Že trošku mu to teďka tak jako to prdel. Ale. Dej mu trošku rozestu. Za náma nikdo. Oni tam dostali měli jedno auto před celá ho předjedou. Tam měli rovinku ještě. To je ta blbá, no. Jo, tady jsem si sklouzl prostě. Ona teď zavře a vykloní se. Oli taky si sklouzával. se utahuje.